Dobrý den, vítám vás tady u nás na internátě ve Starém Městě Uherského Hradiště. Pojďte za mnou, zavedu vás do dílny. Jsme studenti čtvrtého ročníku, už čtvrtým ročníkem na střední škole Teska. Pozor, tady. Tak, toto je naše dílna. Za zavřenými dveřmi se skrytá náš projekt. Pojďte dále. Opravdu vidíte, že na letectví tak je prostě i naším koníčkem. Nechodíme jenom na tu školu, protože tam prostě musíme chodit, ale protože my to máme rádi a jsme v tom jako doma. Tak, toto jsou moji spolupracovníci. Dušan a Jan. Já se jmenuji Jirka, omlouvám se, zapomněl jsem sdělit. Naším cílem je dostat toto letadlo co nejdříve do vzduchu. Nyní se nacházíme ve stavu, kdy konstrukce, která mohla být stvořena bez větších nákladů, je hotová. Ale chybí nám dostatek peněz ke zprostředkování materiálů a dílů, které nyní nutně potřebujeme k dokončení stavby. Mezi ně patří i plátno a kovové části. Vaše pomoc by nám velmi pomohla k dřívějšímu letu. Takže teď bych vám nějak nastínil, jak vznikla tady ta naše stavba. Inspirovali jsme se knihou Kluci v povětří, která pojednává o klucích jako my, kteří se učí létat na podobných kluzácích. A tu nás napadla otázka, proč si nepostavit letadlo, že? No tak se nás pár shodlo, že bychom to mohli zkusit. Postupně jsme začali schánět plány a různé rady, tipy, bavili jsme se s učiteli a spolužáky. Většina nás od toho odrazovala a to nás právě ještě motivovalo k tomu, aby jsme to dokázali. Teď něco málo k samotnému letadlu. Jedná se o dřevěný hornoplošník, to kluzák z roku 1938 z Německa. A pilot na něm sedí v otevřené kabině, žádná kabina tam není. Celý trup je vlastně jenom z taková příhradová konstrukce, která je jenom z části potažená plátnem, nic víc.